Kde je šéf? Nevím, mobil nebere. A co auťas? Auťasy! Již jsem zde. Byl jsem na technické prohlídce a ukázalo se, že jsem zdráv jako řípa. Zmizel šéf? Nevíš o tom něco? Šéf dneska přednáší ve škole. Téma? Dopravní značky. No to mě podrž, šéf přednáší. Tak na to se musíme podívat. Auťasy, přepoj nás. Zajisté, kolegové. Dopravní značky nás informují o tom, jak se máme chovat na silnicích, jsme-li účastníky silničního provozu. Rozdělujeme na zákazové, informační, příkazové a další. Dopravními značkami jsou se povinni řídit všichni účastníci na pozemních komunikacích. A teď se ptám, jsou to i chodci? Bonbóne? Ano, i chodci. Výborně, Bonbóne. Teď se budeme věnovat této dopravní značce. A dostanu bonbon. Až po přednášce. Ví někdo z vás, co tato dopravní značka znamená? Hele, Zevlone, myslíš, že bych Kláru trefil gumičkou, aniž by si toho nikdo všiml? Já tě nevím, Blonde, ale určitě by se to mělo vyzkoušet. Tohle je dopravní značka zákaz vjezdu jízdních kol. Patří do kategorie zákazových značek a musí ji respektovat i jezdci na koloběžkách. Au, co děláš, sportáku? Jsi normální? Já nic nedělám. Ještě jednou a přijde ti výchovna. Kláro, sportáku, nedělejte kašpařiny a dávejte pozor. Je dobrý, šéfíček. Nenechal se vyprovokovat Klárou ani sportákem? Já ti řeknu, že já bych radši skládal uhlí, než učil. Šéfe, ty už odcházíš? No jo, musím na centrálu. A co můj bonbon? No jo, ale bych zapomněl. Tady máš. V tomhle pytlíku je 20 bonbonů. Když uhodnu 19 značek, pytlík je můj. Bereš? No... Bereš. Tohle je značka zastávka tramvaje. Tohle je značka přechodu pro chodce. Tohle je značka, že je blízko nemocnice. Šéfe, venku došlo k nehodě. Zevloun leží na zemi a nemůže vstát. Myslím, že to spěchá. No jo, jedu. Počkej, ještě je tady hodně značek. Hele, počkej, dopovíš mi to později. A bonbony jsou tvoje. Zevloune, jak se cítíš? Jsi zraněný? Ne, jsem v pořádku. Prosím vás, můžete to nějak urychlit, potřebuju trénovat. To máš teda smůlu, sportáku. Kde došlo ke kolizi? Přesně tady jsem měl zrovna pátý kolo, když najednou přede mnou stojí blond se Zevlounem. Jel jako úplnej šílenec, šéfe. Jsem sportovec, tak asi nepojedu jako turista. Vy máte dávat pozor, ne já. Hele, nebuď drzej ty, sportovče. Klid, pánové, vy půjdete se mnou a Zevlouna vemte taky. Stop, kluci. Víte, co ta značka znamená? No, co mlčíte? Co já vím, mě zajímá, jak rychle jedu a ne nějaká značka. A ty Zevloune? A odkud to mám vědět? Neprobírali jsme to náhodou na přednášce? Neprobírali, to bych si to pamatoval. Dobrá. Tato značka označuje pozemní komunikaci, která je určená cyklistům, takže ne chodcům. Tím pádem vy dva jste tam vůbec neměli co dělat. Tak, a já mám kvůli ním po tréninku. Nazdar. No jo, ale kdo to má vědět? Jasně, přece nemůžem znát všechno, šéfe. No ne? No jasně. Ale když jste účastníky silničního provozu, tak byste to vědět měli. Jasný? A teď už běžte domů. Šéfe, ty jsi na přednášce o stezce pro cyklisty nemluvil. No, abych byl upřímný, tak nevím. Možná jsem na to opravdu zapomněl. Bravo, šéfe, to bylo skvělý. Jsme na tebe pyšní a hrdí. Jenom mě mrzí, že jsem zapomněl na tu stezku pro cyklisty. Malinko jsem se vrtal v palubním počítači a zjistil jsem, že šéf na přednášce o té dopravní značce mluvil. No jistě, že mluvil.
Slyšeli jsme to. Počkej, tak se na to podíváme ještě jednou. Tahle značka nám říká, že pozemní komunikace je vyhrazená pro jízdu na kole, na bruslích či na jiném sportovním náčiní. Rozhodně tu nesmí jít chodec, je to jasné? Takže si to říkal, to si Blond a Zevlon snad seděli na uších? Přiblížíme to a podíváme se na ty dva kumpány ještě jednou. Tahle značka nám říká, že pozemní komunikace je vyhrazená pro jízdu na kole, na bruslích či na jiném sportovním náčiní. Oni hráli karty. Takže už víme, proč nevěděli, co znamená stezka pro cyklisty. Jestli se nepletu, vypadá to na jízdu pro Zevlouna. Mám se přistavit k centrále. Přesně tak. Dojedu si pro něj osobně. Šéfe, opakuju po páté, že si o cyklostezce nic neříkal. Přece bych nemařil vyšetřování. Jo, nože si, tak to pusť. Tahle značka nám říká, že pozemní komunikace je vyhrazená pro jízdu na kole, na bruslích či na jiném sportovním náčiní. Rozhodně tu nesmí jít chodec, je to jasné? Teď to zastavím a přiblížím. Tak hádej, Zevloune, co pak to máš v ruce? Poznámkový blok, že by? Ne. Hrací karta. Srdcové eso. Podle všeho jste si během přednášky hráli pěkně prší. Ale my jsme se snažili dávat pozor. Trochu. Zevloune, taky jsem byl mladý a dělal jsem rošťárny. Ale uvědom si, že pokud naše chování může někomu ublížit, pak jde legrace stranou. Zevloune, hád se nemá, to asi víš. Tak z toho pro tentokrát nebudu dělat aféru. Mám pro tebe takový malý návrh. Jaký? Zevloune, poznal bys, co je tohle za značku? Tohle je značka zákaz odbočení doleva. Říká nám, že na příští křižovatce nesmíme odbočit vlevo. Vidím, že to umíš. A co je tohle za značku? Tohle je značka železniční přejezd bez závor. Upozorňuje nás na železniční přejezd, který není vybaven závorami. Velmi dobře. Nedělám si iluzi, že se Zevloun přes noc změní. Ale až jednoho dne dospěje, najde v sobě všechny potřebné informace. Otázkou jenom je, kdy k tomu probuzení dojde.